ty nechci. Vem všechny moje růžové blondiaté pusinky. Čau! Nejhorší den byl, když mi koupili Porsche. Nejhorší den, když mi umřelo murče, mám růžový boty. Jsem růžová přela, každá holka by jak já být chtěla. Chodí na houby, v sukni. Jsem sama s sebou, vadí ti to snapni. Jsem chytrá jako Bill Clinton. Jsem bohatá jak Paris Hilton. Jsem sexy, roztomilá, hezká. Jsem nejznámější blondýna Česka. Vstávám 10 mám těžký život. Kvůli dietě nepiju pivo. Yeah. Ach, můj bože, já jsem tak dokonalá. Bylo to výborný, že? Sluší mi to, já vím. Jo, ještě něco jsem vám chtěla říct. Zúčastnila jsem se šuje na Krauze. Mám fotky se všema i s Václavem Klausem. Na nejlepší podniky. Pořád tam je v sushi. Tím všude čivavu, protože mi sluší. Dává přísil, mám jí hrozně ráda. Je to vlastně taková moje druhá brada. Mít fejkovou kabelku, tak se do nás přili. Říkám, že ten svět je fakt nesnáším holky, co nosí legíny. Přitom jsou široký jak limuzíny. Všude si fotím ty svoje selfiečka, ale ne jak roztahovačky, pestrička. Tyjo, tak to jsem vážně zabila. Takže, čauky mňauky.